Na litoměřickém výstavišti začal v pátek dopoledne druhý ročník Gastro Food Festu. Po celý víkend bude lákat všechny gurmety, labužníky a milovníky dobrého jídla a pití. V prostorách zahradyček v Litoměřicích si budete moci vychutnat výtečné delikatesy přímo z rukou mistrů svého oboru. A to jak v pavilonech, tak pod širým nebem. Jednotlivé restaurace, bary, vinaři, pivovary či baristé u této příležitosti připraví vybrané speciality zdůrazňující filozofii svého podniku. U nás nečekejte žádnou 3D gastronomii, my jsme sadili na maso. Takže vepřová porketa, to je plněný salátko vykoštěný, to je italská specialita s cibulovou kaší, podávaná a se salátem Cezar. No a potom máme burgera z anguse, to je vlastně jeho americký maso, který si meleme sami a je to fantastický. Na Gastrofood Festivalu jsme pro vás připravili v tomto roce, protože minulý rok jsme tady byli, tak jsme to pojeli jako trošku domácky, i když jsme hotel, restaurace, ale vaříme tam z regionálních surovin, vaříme tam naší domácí kuchyni a všechno si děláme sami. Takže jedna z věcí je, že děláme naši vepřovku, děláme paštiku a máme zavařeninu, kterou máme připravenou pouze pro tento festival. To je takový předkrm navnadění chutě jídlu. A pak samozřejmě menu, hlavní jídlo, můžete u nás ochutnat kančí řízeček, myslím si, že ideální pro toto období. S takovým regionální příloha, jako sejkorky, jsou to bramboráky, které smažíme tady na sádle. Pak další jídlo, který je, tak jsme vybrali hovězí. Hovězí máme z kanadského masa, z farmy, přímo od kovboje, který tam ten skot chová. No a k tomu jsme udělali bramborovou espumu, aby jsme trošku šli do toho moderního, tak jsme udělali espumu. No a dezert, zase říkám, taková jednoduchá klasika, teplý švestky s perníkem a k tomu výborná taštička. Druhý ročník Gastrofood Festivalu slibuje zase samé specialitky. Letos tu máme v rámci novinek sushi, husí játra, což jsou delikatesky z husích jater, čongrády, to jsou speciální paštiky. Máme tu šimpanzí bar, což jsou speciální tyčinky. Prezentují se tu nové restaurace, jako je restaurace na Štěpáně z Mělníka, ale jsou tu i tradiční vystavovatele, jako je třeba radniční sklípek z Litoměřic. Letošní festival navštíví opět pan Schubert, což je šéfkuchař, a nebude chybět Daniela Šinkorová, nebude chybět Jan Heřmánek, Lukáš Uhert, jsou všechno specialisté na kuchyni. Přestože Gastro Food Fest na rozdíl od jiných sezónních výstav a veletrhů postrádá klasický kulturní doprovodný program, nudit se na něm rozhodně nebudete. Bude tu v podstatě doprovodný program v podobě různých cooking show na různá témata. Ať už mexická show, italská show, právě show pana Schuberta, show Asociace kuchařů a cukrářů, kteří nám tu akci zaštiťují. Takže spíš tímto směrem se na tomhle festivalu dáváme. Festival dobrého jídla a pití můžete na Litoměřickém výstavišti navštívit v pátek a sobotu od 10 do 17 hodin, v neděli pak od 10 do 16 hodiny.